A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Lucie Vondráčková. Já jsem dostal nařízeno, Lucie, abych tady všechny jaksi vánočně hostil, aby bylo patrný, že to je vánoční díl, tak se nezlobte, nebo nevím, nakolik vám to udělá radost, ale mám tady takovýhle vedlejší úvazek dneska. Dáte si trošku vína? No asi jo. Já teda nepiju, ale můžete klidně. No teď už, když to nalejvám, tak si to dáte. Tady nebudu nalejvat jako pro nic za nic. A cukroví si taky dejte. Děkuju. To se mi bude dobře mluvit potom. No to právě je ideální. Veselé Vánoce, já taky pro vás něco mám. Ježiš, děkuju moc krát. Tak to je CDčko, to je nějaký poslední? To je teďka novinka. 13. vyšla, ano. Aha, Láskověty. Prosím vás, tak Láskověty... Tak jste vytvořila i slovo na to. No, já jsem spolu textovala ten první jako single, který jsme dělali a vymyslela jsem si tam Láskověty a ono to pak sedlo na všechny písničky. A proč Láskověty? No, protože každá z těch písniček je tak jakože hodně o lásce, buď to o tý, co je už za námi, nebo co je před námi, nebo co ještě bolí, nebo tak a vlastně každá s tím má něco trošku. A co máte před vámi? Cukroví. Ne, myslím, jako... Ne, tak člověk jako si tak sní romanticky, ženy samozřejmě víc než muži, ale máte nějaký romantický sen? Ne, já moc teďka ne. Já myslím takovou představu, jako že třeba potkáte někoho, jako jsem já, nebo něco takový. To jsem vám chtěl říct, to je marný, ale... Prosím vás, abyste mi dala triko Honza, to je hezký. Ano, protože my máme teď single, který se jmenuje Honza. Vy máte single, já myslím, že to dělá. Já jsem myslel, že to je začátek té romantiky a ono jde o sebepropagaci vlastně. No, jo, tak děkuju moc krát. Já taky děkuju. Ne, tak mě vždycky zajímají ty romantické sny, jak vypadají, že jo, nebo jaká je ta představa, protože člověk se s tím trošku konfrontuje, jestli by se tam vešel, znáte to. Jako nemyslím, jako že by to myslel tak konkrétně, ale tak obecně, jestli vůbec spadá do nějakého snu někomu. Protože takový ideál romantický pro vás je co třeba? Já mám doma dva chlapečky, jednomu je 10, jednomu je 6, já už tohle jako moc neřeším, ty taky nějaký ty romantický. No ale tak musíte mít kus romantiky v sobě pořád. No to tak jako o tom zpívám ráda, ale jo. Že bych to nějak aplikovala v životě, to už... Ale aplikovat ne, ono to přijde samo. No tak já si počkám. No tak člověk tomu musí být vstřícnej, znáte to. A jak se to dělá, že být vstřícnej, jako, co má dělat? Nevím, no tak já jsem jako z druhého břehu. Já spíš odháním, jako, a tak. Takže bych vyjel, Jaruna, ale... Ne, tak ženy to mají jinak než muži, no, že tak jo? Ne, to máme podobně, já taky odháním. Tak jo. A kdo otravoval teď? Tak nebudu to, ale jako... No, kdo se děre jako teda? Ne, je tam nějaký takový, co se ho nemůžete zbavit trošku, nebo... Měla jsem teďka 3 stalkery. 3 stalkery před brankou. Stalkery jste měla před brankou? A jeden dokonce chodil ke mně jako že přelez plot. Takže jsem musela tam dát kamery a tak a přijeli i policajti. Já mám kamery, kdyby nějaká holka stalkovala, tak abych to věděl. A zatím ticho, zatím klid úplně. A než jsem si myslel, že mám úzký úhel, tak jsem dal 3 kamery a furt nic. Tak já jsem doufala, že nebudu potřebovat ty kamery a bohužel už tam mám jich asi 4 nebo 5. Těch kamer. A on jako přelesplot a chodil po zahradě. No, on si sednul na verandu a já jsem přišla s klukama z nějakého tréninku a říkám, čeče, co tady děláte? No. A on, no říkám, na tebe ne. A říkám, aha, my se známe. No ne, tak já tě znám. A pak z něj vypadlo, jako, že teda by si mě vzal. Prosím vás. No, taky. Kdy se to stalo? Kdy? Asi před 2 měsíci. Opravdu, jo. Já mám teďka nový stalkery. Jako od té doby už další? Teďka přišel další, ten zase... A zase ten... se chtěl brát? Taky, no, taky. Si jakýho vemte a tě pokoj už od toho.
že řekne, abych jste, tam už jednoho mám, ten tady byl před tebou. No, ale zaplať pánbu, mě zachránil můj pan stavby vedoucí, který je pan Malířský, a říkal, hele, to je, má úžasnou manželku, my jsme přátelé, a říkal, hele, to je moje holka, já si nepřiju, aby si sem chodil za ní. A on tak jako nepobíralo to, bylo rozsvíceno a nebyl nikdo doma, ale potom se vrátil a tak si to nějak jako vyříkali chlapsky, takže doufám, že už nepřijde. Ale počkejte, a vy, když tam máte stalkera, tak vy s ním mluvíte, tak to bych se trošku bál, ne? No tak musím, že jo, protože já jsem tam jakoby sama s klukama, no. A tak musím je zachránit, uchránit. Já jsem vlastně taky táta i máma. No, dobře, ale on je na zahradě a vy za ním jdete? No ne, tak my jsme se potřebovali dostat domů. Domů, jo, vy jste šli zvenku, no, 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 a on byl a on tam seděl na zahradě. To bych prošel okolo, že tam nebydlím. Šel do hotelu a zavolal policii a dělal vyzvednou ji, pokud možná. No, ne? No ale v tu chvíli člověk jako se přistihne, že opravdu zachovává totálně chladnou hlavu, že já bych asi chodil někam na sebeobranu nebo tak něco, ale že když máte ty děti, tak jste úplně jako klidná. No to je pravda, že to člověku dá úplně jiný uvažování. Jak jsou starý ty kluci? 10 a 6. 10 a 6, no tak to se ještě neubránějí, no. Ještě ne, ale za chvilku. Čili vy jste s nima absolvovali, no ten 6letý už dělal první třídu teď? Oni jsou v nějakým takovým anglickým, britským systému, takže měli od 5 let první třídu. On měl od 5 let, jo. Oni už je tam ženou hrozně rychle. Toto. Chtějí, aby uměli číst, psát hrozně rychle všechno. Mně se to zdá moc brzo, ale tak. No to určitě, tak se mnou by to mohli zkoušet v 5, abych jim něco předvedl. Já nepoznal dveře ani, hele. O, co je to tak? A kdy jste třeba začal číst knížky, jako kdy vás to začalo bavit? Já myslím, že vás baví knížky asi. No baví, ale asi od 30, tak, protože všechno, co mě nutili, mě nebavilo a mamince říkali, že jsem strašně zvláštní, ale že takový děti patří do zvláštní školy a že na to nestačí, protože já byl hrozně infantilní. Oni říkali pozadu. A je pravda, že většina těch spolužáků byla napřed a většina z těch, co byla napřed, už jsou po smrti teda. To tak je a my, co jsme byli pozadu, ještě jako pořád. Takže ono to má svoje výhody, ale já nevěděl vůbec, o co jde v té škole. Já jsem si tam jezdil s autákem po lavici a... Takže já bych se z toho neděsil, v 5 přijde brzo. No a tak jste měli online výuku už taky? Byla chvilku, no, a to bylo teda trápení, protože já moc nemám ráda, když děti jsou na iPadech a na těch, já spíš jako je, aby šli ven, aby si hráli tak jako normálně. No a teď jsem byla nucena jako rodič je posadit ráno k tomu počítači. A normálně je pro ty děti na iPadech, no? Ne. To, já jo, si myslím, jo. Že pořád to ještě není normální a vidím to na dětech, protože my máme takový jako otevřený dům a chodí k nám hodně kamarádů různých jako těch dětí. A vidím to, že když jsou zavřený doma, tak jo, taky to hrozně jako táhne k těm iPadům, ale jakmile vyšoupnete ven, tak oni se úplně změnějí a začnou si hrát na klepadle, začnou si hrát prostě různé. Já vím, ale jako to tak je, když jsou venku, no tak bodej. Musí jít ven. Ale než je tam dokopete ven. Dobře, a když venku leje nebo je bouřka, tak i tak musí tomu... ven. Musí ne, ven. Ne, tak kvůli tomu... Dobře, tak se nastyt, ale nebyl na iPadu. A zápal plyn, zaplať pámbu, že nebyl na iPadu. Budeš na transplantaci, ale nebyl s iPadu. Jako, prostě to je generační věc, to je jejich součást samozřejmě, se dá nic dělat. Já mám podezření, že jste trošku staromilská, ne? No tak já bych chtěla, aby byli zdraví. No to já taky, to všichni chceme, aby děti byly zdraví. Ale slyšela jsem, že právě z této generace iPadovský, že vzniká jako nová generace dětí, co budou nosit všichni brejle. Třeba. No to asi jo, a je tam ten návyk nějaký, asi to tam je, tam se musí hledat taková asi míra, no, tak já tam taky nejsem odborník, ale ono to musí mít nějakou míru, ale zase nejde mu říct, jako na iPadu nebudeš, to jako kdyby vám říkali, že nebudete mít propisovačku. No dobře, ale já třeba sbírám staré věci. Já jsem asi no to jsem si typoval, že vy jste za to, a teď jsem přišla do jednoho... což mi dává šanci určitou. No. Jako já rád slyším. Teď jsem v jednom starožitnictví objevila telefon, takový ten krásný černý, ano. Ještě baculatej, že jo, tak jsem to, a říkala jsem, kluci, co byste s tím jako udělali? S tím, jak si myslíte, že to byl takový ten normálně jako pum, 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 že jste no, milion no, no, let. No, no, ta hrůza stará. A oni furt dělali jako... No, teď jo?
No o tom to je, tak to dítě, když dostane už malý, ono se to hejbe a reaguje mu to na ruku, to no, nemá konkurenci, to no. Jako pořád swipeuju. A jak dlouho jste vlastně žila v Kanadě? My jsme tam byli 8 let. 8 let? Mm-hmm. No tak jaký máte z toho rezime? Rezime, takže je tady taky dobře. Tam je taky dobře, tam je větší zima. No to nevím, jestli je dobře. Že tam je větší zima. Člověk si tak jako zvykne všude. Já jsem byla zvyklá předtím i cestovat, než jsem se zamilovala. Tak jsem cestovala po celém světě a vždycky jsem jezdila do škol v těch různých zemích. No a tady jenom to bylo na trošku díl než na 3 měsíce, takže se to protáhlo. No tak 8 let je docela dlouho. Čeho? A nebylo to pak těžký zase si zvykat tady? Tak vy jste sem jezdila mezi tím, že jo? No, vždycky o prázdninách, když jako byla pauza. Pauza. Ale bylo tam fajn, že člověk byl anonymní úplně, což jsem neznala moc, ale vlastně, když jsem se vrátila, tak ty reakce lidí, jako třeba, protože já furt chodím, že já chodím na ulici, nemám auto, tak reakce lidí na ulici jsou tak hezký, že vlastně to člověka jenom těší. Těžší. No. Vy nemáte auto, jo? Ne. Ne. A teďko odsud půjdete pěšky domů? Ne, ale ne. Vy nemáte auto, ale máte nějakého šoféra, co má auto, jeden ne? Kamarád mě odveze. Jo. No ne, tak já jsem si říkal, to chodí všude pěšky, no tak to... V noci je to těžký, no, jako aby chodila holka pěšky večer, tak no tak to je nebezpečný, no. Zase vy nepijete vůbec. Já jsem vám říkal, že ne. No ale tak budete se muset napít, protože jinak já bych se urazil, že? To jako hostitel. No ale jak, a vy máte vodu a... Já mám vodu, no. Já mám ale auto, víte. Máte vodu i auto. Já mám vodu, auto a nemám kamaráda, takže... No tak na zdraví. Tak na zdraví, vaše. A hezký svátky. Díky. Mami. A oba kluci, ať jsou... A kluci jsou zlobiví? Nejsou. Já myslím, nejsou. Že ne. Oni jsou hodní. Jo. Lucie Vondráčková. A Lucie, vy nám tady na konci ještě zaspíváte, ale my z hygienických důvodů jsme tu písničku přetočili, aby jsme tady lidi neohrozili zdravotně, takže na konci se budeme těšit. A je to písnička Honza. Ta písnička je Honza jako to triko, Honza. Což jsem si já blb spojoval se sebou.